videa budeme dneska hrát nový rankedy, což vyšlo dneska. Ale nebudu hrát na hlavním účtě, ale budu hrát na jenom to tady. Nevím, jestli mám se dát toho main search nebo Mortikem. Jsem se přeměnil jméno na Boutchym na Mortikem. A zkusíme Goofy Kind main search. Tak já chci být potichu, protože bude půlnoc za chvíli, což znamená v angličtině midnight. Takže já nechci vyrušit mámu nebo po mně. Tady vidíte, že tady je ten nový ranked systém. Tady je ten nový skin na Broka, nevím proč. Ale já si nechávám na Zeusa. A jdeme si zahrát rankedy, jak to bude. Heist. To je to nejhorší pro mě. Lidi má se vybrat Broka, Ems, Franka nebo Baby. Já nevím. Na to, co je dobrý, tak podle mě Brok. Ale zkusíme. Že mám taky na hlavě účtu to. Úplně, ale jakoby jiný skin. To ti trvalo tak dlouho. Tak vždycky na bronz a silver tak jsou pořádnou. A od goldu úplně až do pro, tak to už jsou už lepší. Trefa. Oni dávají já selek. Ne. Ale jsem dead, čau lidi. Bum bum. Proč jsem úplně teďka na hlas. Lídej šeli. To je Mexiko, ale jakoby zrcadlově. Tady je Mexiko tady. To jak jsou ty červený, jak to je to červené křoví. Jsou takový jiný, tak. Bro, jak jsem se nemohl trefit Edgara, to je právě skill issue. Ty vogo. No, máme to. Yes. Dáváme paletu dolů. Ok, otevíráme Nano Noodle. Ty nejlepší, ty jako já nebudu věřit internetu někdy, ale jako musíte zkusit jakoby dát z těch 5 tady, co mám teď, tak zkusíme. Tady to. Tady druhý Já jsem dostal 6. Ono to ještě, jestli to bude šelistky, tak to je úplně to nejlepší. A nic. No ne, papi. To je hrozný. Právě já si myslím pořád to, že dostanu ten skin. A já jsem teďka dostal ten nový Star Power na Boa z Legendary dropu. Tak jdeme hrát. Já bych se dostal až na Gold 1. Dej to. Zase Brok. Tady to jméno bych nechtěl your mommy. Tak si vyberu už. To ti tak trvalo. Ne, oni to dělají pořád dokola. Jenom je prestiž, už se pošla hodněkrát už. No. Ok, tak to Mortis zamře. I'm a failure.
Nutuk. Ale nutuk. Hezky. To byl můj plán. No, tak si vyšel na špatné místo, kamaráde. Kpou. Tak zkusíme tady levé oko, pravé oko, pusa. Tak když půjdete na gól 1, tak dostanete 1200. Já to vypočítám podle mých statistik, nevím, proč jsem tak chytrý. Ale prostě když dáte server 2, tak vám dají 400 těch propas PPXP. Chápu. Cheesecake, the boss is the cheesecake. Cože? Dobrý. Co dělám? Proč tam střílím? Leona seš dead. Já vím, kde seš, takže mi nemusíš říkat nic. Pořád trefím. Udělej jsem no. Já jsem šel špatně. Oj. Ale jestli dostaneme karma, nevím, co mám říct. Tak jsme nedostali. Tak teďka vyhrajeme tady, koukejte, teďka. 400. Super rare. OK. Zavřené oči. No. Proč je tady na krova, když to musí být brok? What the hell? To je divné. A mám na srdce. Když budeme pušovat, tak bude úplně... Tak to... Ne úplně, ale bude to... Nevím... Cold, podle mě. Ale půjdeme úplně... Tak to já beru. Jedině srdce. Kazy. CEO. I'm a CEO. Už mám tady to. Nevím, čemu mi to je. No, já to říkám, čemu mi to je. A Kaze je špatná, takže... Všichni chodí jako to blbka. No, fakt,
prohrajeme. No. Tady ta Kaze úplně neví, co dělá. Předstírá se za dobrého, ale... Nabírá, ale to je špatné. Ne, a Kaze tam jenom stojí a nic nedělá. No ty bogu. Fakt my prohrajeme kvůli Kaze. OK, tak to už je fakt horší. Tak to se ani nedopadlo dobře. Protože tady ta blbá Kaze úplně... OK, přestírá se za dobrého, ale stejně si špatno. Jo, přestíráte se za dobrý. A podle mých statistik jste hráli od 2025. To je už těžký. Jaký beru Franka. To máme. Bro, ale nikdo nechce hrát už rankedy. Já už toho mám dost. Dost rok. Tak to beru na tom Edgara. No. No nic. Už je půlnoc lidi. Čekali. Wow. Je skvělý, já jsme velmi. Tak já bych nejzabrat tu takhle. Se líbí ten Zeus Brok než ten Cyber Brok. OK, tak to... Wow. Jenom 2... To mi nic nedá. Přesně, to bude něco normální. To na kouti, jo. A tak skvěle. Teď to je dobrý. Nechápu, proč pořád beru Broka, nevím. Co se děje. Nic. Až ty brďo, ten skin je dobrý na šeli. Chtěl bych mít, ale nemůžu dostat ještě. A potřebuji mít megalak. Jsi tam, odtud. Cože? Co se děje s mým tabletem? Pořád, když natáčím. No, tak se to vždy stane. OK, mířím jenom rovně. Ty už Ne, my prohrajeme kvůli EMS. Fakt. Na tom prostě nachudí a farmí a už je potom. Ne, jenom Barry a EMS prostě jdou společně na to. Oni jsou při sobě takhle, oni stojí přímo při sobě, ještě se jako milujou. A je to. No. Ty to neklečneš. Tady ta EMS má asi... OK, tak to už je nefér. Toto už je nefér.
Mám více než ty. A ty prostě hraješ jako... Ty prostě spamuješ ten attack button. To je proč. Ty bebinu. Bro, já se pořád koukám na videa, já tam vidím jeho asijského tátu, co říká, Steven, you're still a failure. A pak tam musíš jíst prostě řekne, who are you? A pak to, I'm Alexa. A pak řekne, oh Siri. A pak prostě všude bude říkat, Siri. Tam čuchne tam. Mindspot. Durím, bank. No považ jít ke mně a já... OK, jsi dead. A ty jsi taky dead, goodbye. Sayonara, kat. Jo, tak to je úplně dobrý. Můžu kempit. You're dead. Jak se to... Dobrý, já dostanu. Bang, bang, bang. No, nevím, proč nemluvím. Je divné pro mě. Co, bounty? Tak teď to. Takže mě srandu. Jakoby, že... Já... chuj, jako činčon čančin, ty děláš činčon čank, blablabla. Jsi Jordan, tak to co? Nah, I'm good. Že jsi tank. Ne, ty brďo, tak to jsi dobrá úplně. Takže být tebou používám tu rychlost. Počkej, nebudu využívat ultinu ještě. No, tak to už jsem využil na nic. Dívej to mě. Proč to dáváš mě? Kam chodíš? Mohl si jít přímo doprava, ale ty zemřeš. Co ty vážně. No, tak to seš dead. Všichni. No, tak to ještě bude. Toto bude 50/50. You're a mistake. Siri, you're still a failure. Steven, you're still a failure. Ježiši, to bude nejlepší. Ne. Bro, jak jsem to nemohl přežít. To byl dobrý.
To byl dobrý klač. Yes. Tam. Yes. Pro boha, my ani nevyhrajeme, to bude draw. Máme to. Yes. Že to stačí. Prosím, skin. No tak to nic. Mytek. A. Počkej, cože? Aj, kdyby. Ty pišťulo. Bych jedině nemohl dělat to dobrý. No nic. I'm done. Dobrý. Au. Nani, mňau. Cože to je? Je to blízko mě. To proti. Ok, tak to mě jenom prohráváme. Time for sleeping. What? Já jsem fakt dead. Son, are you done? Oh, tak to byl klač. A poslední hra a končíme. No, jestli. Chápu, co ruka. OK, tak teď já nevím, jestli to máme vyhrát, ale zkusíme.
OK. Začínáme dobře. Ty jsi tady. Si šetřím tady. Malý. Ne, ty jsi fakt blbá šelina. Kvůli tomu. A proč tam chodím? Bro, jestli to oni klačnou, tak já nevím. OK, to bylo dobré. A máme Goldě na lidi. No, co že nás se nezajímá. Rona, otevřeme to. Ano. To jsem dostal. Blingy. Tak, teďka má zavřené oči. Cokoliv. 50 kreditů. To je dobrý. Tak lidi, budeme končit. Mějte se krásně. Čau.